Letošní léto jsem hodně času strávila tady na konopišti. Hodně jsem se procházela kolem rybníka, který v té době byl prázdný. Po několika týdnech jsme sem přijeli natáčet vizitky. Až jsem překvapená, že rybník je poloplný. Ještě není úplně plný, je poloplný. Já doufám, že pokud si to představíme, že ten rybník jsou naše veřejné rozpočty a peníze, že ten náš prázdný rybník, který je teď skoro vypuštěný, se nám podaří se s mými kolegy z Hnutí ANO naplnit postupně a doufám, že až bude plný, tak použijeme ty prostředky tam nashromážděné k tomu, abychom je investovali do oblastí, které jsou nejvíce zdevastovány v tuto chvíli. To je sociální oblast a ekonomická oblast, zejména rozvoj podnikání. Chcete taky lepší silnice? Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? ANO bude líp.cz